Mám představit rozhlas tady s Valším. Právě jsme na venkově a vypadá to jasno až polojasno. Tady můj kolega to převezme, představí se a řekne nám další informace. Dobrý den. Dnes, jak můžete vidět, jasná až polojasná obloha. Zataženo místy mlhavo, šero a prchavo. Je, teď padají trakaře, šupěte se. No nic, no. Už spadli, Už spadli, tamhle leží. Koukněte se, leží tam. Takže nic, jo. Tak se nekoukejte. Tak zatočte snímek tady na pana Cábu. Tak dneska máme krásnou oblohu. To jsem říkal, ale řekni, jak bude zítra. A ty řekneš, jak bude pozejtří. A ty v sobotu. Ne, v sobota. Už se to strbí. Chtěl bych vás ještě pozvat na zápas, který se koná v sobotu. Jo. Chalšiny proti Chalšinům. Opravdu napínavé kolo. Můžete se kouknout na naše hřiště. Anglický porost. Vypadá to tady jako v Dortmundu. A teď přenechám slovo Cábovi, moderátorovi dne. Tady je povídej do kamery. To bude velmi napínavý zápas, jako všichni se na to těšíme, že jo? Že jo? Ano, ano. Ano. Že ano? Ano, ano. Ano, těšíme se, tam budeme sedět na naší tribuně, dá se tomu tak No, je to veřejná z Manchesteru. To se nesmí dát na Facebooku. To nemůžeme dát na YouTube. Nashledanou. Ještě by řekli, že je to dezinformace. A teďka něco z muziky. Rasmus! Hip hop. You the people hip hop understand in English. Tutti frutti national. I am Crazy John. Co, kaprále? Hello German people, I am Patrick from Chalšiny. Coca-Cola Berlin. Ne, budejce. Fiat Revolution. to je moc. You the people English. Nevím jak dál. Co? Nevím, nic mě nenapadá. To je samý tata vyjebaný. Moje Dědina jméno je vyjebaná. Rytmus. To je mé rap. Jsem chalšinský mýtus. To je mé rap. Co to myslíš, co to bylo? Tady jo. Ještě něco, řekl jsem. No, včera jsem si chtěl rožnout na hajzlu a on mě chce prodat slona. Celý bude mokro, víte proč? Protože mi přijede stará, tak bude mokrá podlaha. No, bude samozřejmě tady pán za sebe. Velmi mokrá. Není to špatný, ne? Hele, čudné, největší děvka z Chalšin jde. Škoda, že to tam nejdeš přiblížit. Ne, Dáša ne, vědnice zde. Evrá, ta ulomila tu lampu tam. Mrtka. S pokorným malým. Že dali ty lampy Malým a Dáša. Jarmilem. Moc. Jí to tam totiž chtěl strčit až po koule, víš co, jenže jsi si neuvědomil, že jí to strká do prdele. Chce, abys to něco měla, ne? Prostě Jarmilý vzal věneček prostě. Tak co, povídejte nám. Já se přidám. Všechno jak budeme Ještě děli? když chodil do školy, vždycky nejlíp z nás plnil úkoly. Skvělý diktáty, dětský kravaty, chudek a nívek, trochu debíl. A my nemáme očku. Se umnožili, Ale můžeme to zkusit. se umnožili.